Další díl podcastu navazuje na Světový den duševního zdraví, který jsme si připomněli 10. října. Duševní zdraví a osobní pohoda je stejně tak důležitá jako tělesné zdraví. Jsme nemocnice, kde lidé absolvují často komplikované zákroky a řadu vyšetření s nejistým výsledkem. Přirozenou součástí léčby je strach, za který bychom se neměli stydět, ale se kterým by třeba stálo za to pracovat, aby léčba probíhala co možná nejlépe. O fenoménu strachu a zejména strachu v nemocnici si dnes budeme povídat s vedoucí oddělení klinické psychologie v nemocnici na Homolce, docentkou Lenkou Krámskou. Dobrý den, paní docentko. Dobrý den. Strach obecně patří k životu. Jak se nejčastěji projevuje? Můžete nám uvést i méně časté projevy? Tak já bych řekla úplně na úvod, že strach patří mezi úplně základní emoce, nejběžnější emoce, které vlastně jsou jakousi instinktivní reakcí na hrozící nebezpečí. A dřív se lidé obávali například nebezpečného zvířete a dnes se strach rozšířil vlastně na nejrůznější společenské a kulturní situace a objekty. V podstatě jedná se o takovou velmi nepříjemnou emoci s vegetativním doprovodem, která se nejčastěji projevuje svíráním na hrudi, bušením srdce, pocením, ale také kognitivními příznaky, jako je porucha soustředění, porucha řeči nebo obtížné vybavování z paměti. Takovou nejběžnější reakcí, kterou pozorujeme mimo jiné i třeba u zvířat, ale také u lidí, tak se projevuje například zamrznutím. Zvířata se dělají v ohrožující situaci mrtvým. Další reakcí je útěk nebo útok. A my lidé, tím, že jsme společenské bytosti, tak jsme se museli naučit situaci nebo emoci strachu potlačovat a také ten strach překonávat. A kdy lze strach označit už za úzkostnou poruchu? Tak, jak jsem říkala, je to určitá emoční, nepříjemná, velmi nepříjemná emoční reakce s vegetativním doprovodem, tak je strach definovaný a každý prožitek, který trvá nepříjemně dlouho, je velmi intenzivní, narušuje každodenní fungování, pracovní, společenské, tak můžeme označit jako poruchu. A co se týče strachu, tak vlastně porucha, která se týká právě strachu z konkrétních situací nebo z konkrétních objektů, tak ji označujeme jako fobie. A podobnou poruchou je vlastně obava, nadměrná obava a nepříjemné pocity, opět s vegetativním doprovodem, které vlastně vyvolávají úzkost. Je to úzkostná porucha, ta nemá ten konkrétní obsah. A dalším typem poruchy, která také spadá do té skupiny úzkostných poruch, tak je ta vystupňovaná úzkost, kdy nás vlastně úzkost zahltí natolik, že dotyčný může prožívat až strach o život, bojí se smrti v tu danou chvíli. A také další poruchou, se kterou se setkáváme, je nadměrná obava z nemocí. A ta je označovaná třeba jako hypochondrie. Máme naplánovaný například operační výkon. Bojíme se, což je přirozené. Mm-hmm. Jak se strachem pracovat, aby nás nepohltil, případně neskomplikoval samotný průběh operace a rekonvalescence? Tak určitě základem je, aby pacient získal dostatečné informace od ošetřujícího lékaře, které by měly být předány srozumitelně. A samozřejmě také lékař by měl vysvětlit to, jaký je vlastně důvod toho zákroku a ověřit si u pacienta, co by ještě potřeboval vědět, jak tomu samotnému zákroku rozumí. Řekla bych, že právě ta edukace je nesmírně důležitá, protože vždycky se bojíme toho, co neznáme, tak to v nás vyvolává právě ty obavy. Tak. A další takový nápomocné pomůcky jsou to, že řada zahraničních i tuzemských pracovišť tak mají k dispozici nejrůznější brožury, instruktážní videa, která vlastně provedou toho pacienta samotným zákrokem a také tou rekonvalescencí. A to bych řekla, že je pro pacienta velmi, velmi podporující a uklidňující. Jak už bylo zmíněno, takže
podrobná, pravdivá edukace, podpora, empatický přístup k pacientovi, ale také aktivní participace toho pacienta na léčbě jsou důležité faktory, které vlastně, řekněme, zmírní tu náročnost té hospitalizace a provedou úspěšně pacienta hospitalizací. No a samozřejmě, pokud pozorujeme u dotyčného člověka, že není v dobré psychické kondici, necítí se dobře, jsou u něj třeba neadekvátní emoční reakce, tak můžeme pacienta podpořit a provést tou hospitalizací za podpory psychoterapeutické intervence anebo farmakoterapii. Nemohla byste uvést třeba konkrétní příklady, co by třeba mohli ty pacienti využít, co by jim pomohlo ve chvíli, kdy se dozví informace dostatečně nutné k tomu, aby se sklidnili, co je čeká, jak bude léčba probíhat, tak třeba nějaká dýchací cvičení nebo jak si pomoci i sám trochu před tím zákrokem nebo vyšetřením. Tak, jak to říkáte, tak někdy velmi dobře zafungují nějaká relaxační cvičení s pacientem. Psychika hraje určitě obrovskou roli v úspěšnosti léčby pacienta. Jste schopni již při prvním rozhovoru s pacientem poznat, jak se k té léčbě bude člověk stavět? A pokud je spíše depresivní a negativně nastavený, může to mít špatný vliv na průběh té léčby a onemocnění? Určitě, tak já myslím, že každý klinický psycholog, který má dlouholeté zkušenosti, tak pozná, v jakém emočním rozpoložení se pacient nachází. Takže myslím si, že už právě při tom prvním rozhovoru umíme poznat, o jakou případnou duševní poruchu se u dotyčného jedná a samozřejmě podle toho k tomu pacientovi přistupujeme. Pokud, jak už jsem zmiňovala, pokud je přítomna výrazná úzkost, nebo depresivní příznaky, tak můžeme právě toho pacienta sklidnit nějakou farmakoterapii, která jednoznačně zmírní průběh těch negativních reakcí. Ale pokud je pacient výrazně neklidný, případně agresivní, tak samozřejmě to je také, řekněme, negativní předpoklad pro ten úspěch léčby a může negativně ovlivňovat hospitalizaci. Přístup k informacím se hodně změnil v poslední době. Dříve pacient nevěděl prakticky nic, dneska má právo vědět naopak všechno. Myslíte si, že je to správný přístup? Já bych řekla, že právo na informace je zcela základním právem pacienta. Nicméně to neodpovídá tomu, jak se pacient vlastně, jak informaci přijme a jak se k tomu samotnému zákroku postaví, jak vlastně bude spolupracovat. Určitě záleží na tom, o jakou informaci se jedná, jak výrazně negativní ta informace je, jakým způsobem je sdělena. To určitě ovlivní celkový výsledek. Ale také bych řekla, že my můžeme, nebo v psychologii rozdělujeme pacienty na takové dvě skupiny. To jsou ti monitorující, kteří hledají nadměrné množství informací a pokud je nemají, tak jsou úzkostní. A potom druhý extrém jsou pacienti, kteří se právě těm negativním informacím vyhýbají. Určitě je dobré, když je to něco mezi. A také se lišíme, jako všichni lidé, se lišíme i v tom, jak umíme pracovat se zátěží, se stresem. Jsou pacienti, kteří i navzdory tomu, že třeba prožívají náročnou životní situaci, do toho se dozví nepříjemnou diagnózu, tak přesto se k té léčbě staví aktivně, spolupracují, dodržují režim, dodržují zdravou životosprávu. A na druhé straně jsou pacienti, kteří projdou třeba i náročným zákrokem a přesto se vrátí k těm svým zlozvykům a závislostem. S tím určitě souvisí i otázka, která mě napadá. Unese každý pravdu? Jak sdělovat pravdu těm, o kterých předem víte, že tu pravdu neunesou? Tak určitě, jak jsem říkala, záleží na tom, jakým způsobem je ta informace sdělována. Určitě pacient se musí dozvědět pravdivou informaci, lékař si nemůže vymýšlet, ale záleží na tom, i špatná informace se dá sdělit empaticky, podporujícím způsobem a samozřejmě potom, když lékař, řekněme, u dotyčného pozoruje, že
ta akceptace nebo to přijímání té informace je komplikované, tak může využít nějaké podpůrné intervence psychologa. Lidé jsou často varováni před internetem, aby nehledali moc informací a nepodlehli naopak dezinformacím. Ale co doporučíte přirozeně zvídavému člověku, který by si rád jen zjistil více informací? Jsme zase u toho. Ano. Tak jak jsem říkala, základem je podrobná edukace pacienta ošetřujícím lékařem, kterému důvěřuje, kterého vnímá jako autoritu. Nicméně pokud má pacient pochybnosti, tak může požádat další pracoviště o druhý názor. A to si myslím, že také může pomoci pacientovi, aby si udělal vlastní názor, konfrontoval ty dva protichůdné názory třeba i, to se taky může někdy stát. A pokud je to pacient vzdělanější, který umí například číst v angličtině, tak je možné vyhledat a má přístup třeba k databázím, tak se může podívat do odborné literatury, do nejrůznějších databází, odborné literatury. Nicméně já bych zdůraznila, že tyto informace prostě nenahradí zkušenosti a znalosti lékaře s tou danou diagnózou. A také bych trochu varovala před tím, aby pacienti hledali informace na internetu, protože ty mohou být skutečně někdy zavádějící a nemusí poskytovat dostatek informací k tomu konkrétnímu případu, protože každý člověk je jiný. Jsou pacienti, kteří mají třeba jednu diagnózu, ale jsou tací, kteří mají právě tu sledovanou diagnózu, ale řadu dalších onemocnění. Takže opravdu to může být zavádějící, může to vyvolávat zbytečné obavy, strach a může to vést až i k odmítání nebo vyhýbání se operaci. Co podle vás pacienty nejvíce pozitivně ovlivňuje, když přijdou k nám do nemocnice? Co nejvíce tak jako na ně funguje, aby se cítili dobře? Tak já bych řekla, jako při příchodu do každé instituce, tak to začíná už při příchodu, jaká je atmosféra v té budově, jak působí, jak je upravené, čisté, jak jsou zřetelné různé směrovky na oddělení, ambulance, tak to je takový ten první kontakt. Samozřejmě pak následuje kontakt se zdravotnickými a nezdravotnickými pracovníky a tam bych řekla, že je fakt opravdu důležitá ta jak verbální, tak neverbální komunikace a jednoznačně vlídný, laskavý přístup, schopnost nebo ochota pacientům pomoci, když třeba bloudí, tak je nasměrovat, vysvětlit jim, kam jít. Určitě to možná zní banálně, ale i zřetelný pozdrav, vlídný tón hlasu, navázání očního kontaktu, to jsou všechno důležité dovednosti, které by měli mít všichni zdravotničtí a nezdravotničtí pracovníci, kteří v té nemocnici jsou, protože pracují s nemocnými lidmi. A samozřejmě také bych zdůraznila to, že by lékaři měli, nebo i ostatní sestřičky a další, měli respektovat vlastně soukromí, vyhýbat se tomu, sdělovat různé osobní informace za přítomnosti jiných osob. Opravdu takovéto respektování soukromí pacienta je velmi důležité. A když bych to shrnula, tak opravdu taková ta pravdivá edukace pacienta, empatický přístup, podpora dotyčného a případně tedy i nasměrování na nějakou odbornou péči, tak si myslím, že to jsou důležité dovednosti, které dokážou provést pacienta hospitalizací a co nejvíc zpříjemnit ten samotný pobyt a léčbu. Takže já přeji našim pacientům, aby důvěřovali našemu personálu, tím se cítili lépe a dobře se jim u nás léčilo. Já bych dnes ráda poděkovala paní docentce Lence Krámské, vedoucí oddělení klinické psychologie, za dnešní podcast. Já také děkuji.